Vážená paní ministryně, milá Kajso, když jsem v úvodu po podpisu té naší dnešní tiskové konference říkala, že jsi nejlepší ministryní obrany pro Českou republiku, tak jsem to myslela zcela vážně, protože spolu jsme prakticky ve stejný čas se dostali na pozici, která nebyla jednoduchá v době, ve které žijeme. Ty jsi nastupovala v lednu roku 2022, já na konci prosince 2021, dělilo nás prakticky pár týdnů od začátku války na Ukrajině a byla jsi to ty, která si první přišla s iniciativou zapojit se společně s Českou republikou do této muniční iniciativy a myslím si, že tvé zemi, Nizozemskému království, budou vděční nejenom občané České republiky, protože skutečně Nizozemsko v tomto ohledu tady zanechalo obrovskou stopu, ale hlavně Ukrajina. Ukrajina je vděčná za to, že ta naše pomoc vlastně je tam adresována v čase co možná nejkratším a to právě i díky prostředkům vaší země. Nizozemsko se připojilo k české iniciativě na získání munice pro Ukrajinu prakticky hned v úvodu té iniciativy. Máme v současnosti finančně pokryto pořízení zhruba 500 tisíc kusů munice a do konce letošního roku máme ambici dodat Ukrajině celkem 800 tisíc kusů munice. Dodávky munice Ruskem napadené zemi představují opravdu klíčovou pomoc a prakticky každý z nás vidí tu situaci na Ukrajině ve zpravodajství. Každý večer usínáme s pocitem, nebo myslím si, že to máme s Kajsou stejně, usínáme s pocitem, co můžeme dělat dalšího a co můžeme udělat pro Ukrajinu ještě víc. S Nizozemskem spolupracujeme v rámci České republiky i na dalších projektech. Jsme společně v mnohonárodním bojovém uskupení NATO v Litvě, kde působí jak čeští, tak nizozemští vojáci. Posilujeme tak východní křídlo Aliance. Spolupracujeme i v rámci vyšetřování válečných zločinů na Ukrajině. Měli jsme naše vojáky, respektive vojenské policisty v rámci ICC a dneska jsme se s Kajsou domluvili, že bychom rádi i v tomto projektu pokračovali a doplníme si k tomu pro naše kolegy další informace. Určitě chceme spolupracovat i v rámci možností, které se nám nabízí na jiných projektech, na jiných iniciativách. Hovořili jsme i o těch iniciativách, které se týkají výcviku pilotů. Vy víte, že se hledají partneři pro spolupráci na výcvik pilotů na F-16, ale i na Gripeny. Obě tyto varianty Česká republika nabídla a má. Takže ještě jednou, moc si vážím toho, že tady dneska můžeme hostit nizozemské přátelé. Je pro nás velkou ctí, že paní ministryně přijela osobně podepsat Memorandum of Understanding a opravdu věřte mi, že je to pro nás velká čest, že jsme mohli s touto iniciativou právě stát bok po boku s Nizozemskem. Děkuju za to. Tak, děkuji. Teď bych o úvodní slovo poprosil ministryni obrany Nizozemského království. Thank you. Thank you, Diana. It is very good to be here today. As you said, since the beginning of 2022, when I started as Minister of Defense, and you were already, of course, in your position, we have done many things in close cooperation between our countries, also in NATO context and also in EU context. Of course, you guided us through a difficult period during your EU presidency, which we were also grateful for. And I think you see the results of this fruitful cooperation, especially in many successful projects in support for Ukraine. So we already cooperated on the delivery of tanks, the T-72s. We cooperated on the delivery of MR2 air defense guns, which are were successfully delivered to Ukraine, DITA howitzers. And now on the ammunition initiative, the Czech initiative, as it is known, and rightly so. We were very grateful to you for this initiative. It is very urgent. It still is, and we were able to
helped to kickstart it by stepping in with 250 million euros really in the beginning when you asked your partners for help. And we also very much appreciate you being part of our F-16 coalition. This morning I was in Romania. We delivered 3 airframes additionally to the European Training Center of F-16 pilots, and we hope to start there with training also of Ukrainians. So today we were able to sign this memorandum of understanding. I'm very pleased that we signed it personally, both of us here in Prague. It is, I think, an important step in solidifying our cooperation. We are much aware, as you said, Jana, that Ukraine is fighting an existential war, yes, and that the outcome of this war will determine the security on the European continent for a long period of time. We have a shared feeling among our 2 nations, but also with many other allies and partners, that we must do everything we can to support Ukraine. And a lot has been done together. And still, there is a long way to go. And like you, I ask myself every day, what can we do more to help Ukraine? Let me end by saying I much value the partnership that we have, our personal cooperation, and especially, of course, the contributions that we both make. And I think that it's symbolized also by signing this memorandum for our continuous cooperation and support. So thank you very much for that. Thank you. Thank you. Děkuji paní ministryni. Nyní je prostor pro dotazy jako první Česká tisková kancelář. Dobrý den, Alžběta Součková, ČTK. Nizozemský premiér Mark Rutte dnes řekl v Bruselu, že Nizozemsko, Česko a Dánsko zváží, co můžou udělat, aby se zapojili do německé iniciativy na posílení ukrajinské protivzdušné obrany. Tak by mě zajímalo, jestli se vaše obě země zapojí a jak. Tak jestli můžu začít s tou odpovědí já. Víme, že Česká republika očekává vlastně v rámci protivzdušné obrany techniku, která je ze strany Izraele. Máme ji vlastně nasmlouvanou v následujících letech, takže samozřejmě, že jsme připraveni o tom diskutovat, ale v tuto chvíli vlastně pod tou protivzdušnou obranou my nemáme nic jiného než stávající letouny Gripen, které máme v pronájmu, a tady samozřejmě Česká republika má nějaké závazky z této smlouvy, takže budeme očekávat, jaká forma té spolupráce se od nás bude čekat, jestli to bude třeba stejná forma spolupráce, jakou děláme právě v té imuniční nebo muniční iniciativy, tak tam jsme připraveni být opět zprostředkovatelskou zemí, protože opravdu i na té muniční iniciativě dokazujeme světu, že ty kontakty máme ve světě, máme je dobré a umíme hledat a nacházet vojenský materiál potřebný pro pomoc Ukrajině, takže v tomto ohledu určitě jsme připraveni spolupracovat a pomáhat. Well, thank you. If I may add to that, yes, our prime ministers were in Brussels today, together with the Danish prime minister, discussed with the Secretary of NATO what we can do to get more air defense into Ukraine. We all know it is vital because of the way that Russia is conducting this war. We have, as the Netherlands, I already mentioned the F-16 coalition, so getting the F-16 capability to Ukraine is going to strengthen their air defense. So that is one thing that we're working to. The Netherlands has previously also delivered Patriot launchers, missiles. There are also other air defense layers that are important, and I think the message today in Brussels was also to other countries. Yes. We must increase it, and we must increase it now. We were very happy with the German announcements of this weekend, and my country, like your country, is also helping, mediating, seeing how we can convince countries that have the possibility to dig a little bit deeper into what they have and to provide it to Ukraine. Air defense is vital. Další dotaz, respekt.
Dobrý den, Ondřej Kundra z týdeníku Respekt. Já bych měl první otázku na vás, paní ministrině Ollongren. Jak jste řekla, Česko a ministrině Černochová, taky Česko s Nizozemím spolupracovalo na nákupu zbraní ještě před tou samotnou muniční iniciativou. Mě by zajímal větší detail u té muniční iniciativy. Od koho vy jste se to poprvé dozvěděla z české strany, s kým jste o tom poprvé mluvila a co se vám v tu chvíli třeba honilo hlavou? Říkala jste si, to je skvělý nápad, nebo o tom mám pochybnosti, to by nemuselo fungovat. Jak jste o tom přemýšlela a co byly z vašeho pohledu ty následné jako důležité momenty, které ze strany Nizozemí tedy rozhodlo, že se do toho zapojíte? A pak mám ještě otázku na obě dvě ministrině. Někteří politici, třeba vrcholní představitelé Polska, říkají, že dneska Ukrajina prohrává, že na tom není dobře a že může prohrát. Jak vy si sami analyzujete tu situaci a jestliže by Ukrajina prohrála, myslíte si a nakolik je podle vás pravděpodobný útok ze strany Ruska na nějaký stát aliance? Děkuju. Well, on your first question, when did we first hear about the ammunition initiative? Of course, we already had excellent relationships, and even last summer there were certain initiatives where we were able to be a sort of a launching customer. So that was already there. And I think on that base, when I learned about the ammunition initiative in December, I think it was first on the table in Washington when the National Arms Directors met. I was immediately very enthusiastic about this, and we thought it important to give it the kickstart by adding a really significant amount of budget to the initiative, also to show others that we have confidence and faith and that we are sure that this will help Ukraine through this difficult period. Also, of course, while we're increasing our production in Europe of this type of ammunition. So to bridge that gap, this was a very welcome initiative that we immediately felt that we should support. So there was big confidence from the beginning. On the situation on the battlefield in Ukraine, yes, it is very difficult now, absolutely. We're seeing that, we are hearing our colleague, Minister Umerov, but also President Zelensky, also stressing this. And rightly so, because of these large-scale air attacks, and also because of the difficulties at the front, because of the lack of ammunition. We should not despair, because I think we have seen successes of Ukraine also in the same year, especially on the Black Sea and in the Crimea area, also successful use of new technologies, drones. Once we make sure that they get a steady supply of ammunition, and once we get more air defense in, I think Ukraine should be able to resist it. But it depends on us. It depends on the countries that are the partners of Ukraine. And we have both called it an existential threat to Europe. And that is my deep belief, that if Putin would get his way in Ukraine, we don't know what country will be next, maybe Moldova, maybe another country, but that is right at the border of NATO's eastern flank. And if you hear those ideas presented by President Putin, but also by other Russian politicians, it seems very, on the edge of dreaming of what the Soviet Union once was. And that means that countries, NATO countries, would be under direct threat. And we should not let that happen. Navážu na paní ministrině, vzhledem k tomu, jak se ta retorika Ruska posouvá, tak se nedá vyloučit vůbec nic. My vlastně pokaždé v přímém přenosu slyšíme ze strany Ruské federace zastrašování tu jadernými zbraněmi, tu informací, že vlastně je něco nějakou vojenskou operací. Není napadení Ukrajiny nebylo žádnou vojenskou operací, ale regulérní válkou, která trvá už přes 2 roky. A to, že zástupci Ruské federace neustále do toho veřejného prostoru vnáší nějaké další a další lži, to jsme si přeci na to už zvykli. A Česká republika se svojí historickou zkušeností z roku 68
přeci ví, čemu může věřit a čemu věřit nemá. A proto se musíme mít na pozoru, aby nikdo z nás si samozřejmě nepřeje, aby veřejnost byla strašena tímto způsobem, tak mluvme o tom, nebojme se o tom hovořit a buďme připraveni na všechny varianty.